Vítám vás v Křeslicích. Dnes bych vám rád představil prodej pozemku v centru této pražské části. Jmenuji se Marek Jezera a jsem ze společnosti Bydlení na doporučení. Pozemek leží v samotném srdci obce, na břehu potoka Botič. Pozemek není stavební, ale přesto, vzhledem ke své poloze, ho lze využít k řadě velice zajímavých aktivit. Připadá vám nabídka tohoto atraktivního pozemku zajímavá? Neváhejte mě kontaktovat pro více informací, budu se těšit.